On fakt říkal, že to chytí do zubu. Říkal mi to, stáli jsme tam, že to má chytit do zubu tu penaltu. Tak jako zuby na to má. No to má. No jsou pořádný klováky. No. Kam to mám dát? Dej mu to lehce doprava. Myslím. Toto hrná. Ty vole, co to je jako, co to je? Já to nechápu, jak to mu fakt chytí do zubu. Začni těma klikama, ty dřeváku. To ti teda pěkně děkuju, vole. Jsou kšefty, ty vole, tady s čutálistama, vole. Kurva, vole. To není technicky ani fyzicky možný to chytit do zubu, vole.